Sehnal jsem ti místo na interně. Příběhy záchranárov sa zamotávajú. Umím žít i bez tebe. Když jsem byl malý kluk, tak si mě to naučil. Aké prekvapenia ich čakajú tento raz? Líbám, tedy žiju. Milovat znamená trpět. 30% splatu. Sledujte nové časti legendárneho českého seriálu. Sanitka 2. V útorok o 21:30 na Jednotke.